Čeští junioři neměli dobrý vstup do zápasu. Američané totiž využili první nabídnutou přesilovku a tak náš výběr prohrával. Na 1-1 srovnával Adam Kubík a díky této brance se tým dostal do pohody. První třetinu Češi vyhráli 3-1. No hned po tom obdrženém gólu jsme si řekli, že to musíme změnit, že musíme dát co nejrychleji z góla. Myslím, že jsme k tomu přistoupili zodpovědně a podařilo se nám to obrátit. Ve druhém dějství našel Víčat a přidala do americké branky další 3 góly. A tak po půl hodině hry byl stav 6-1. V závěrečné 15-minutovce viděli diváci už jen 2 trefy do černého, ale za to se parádně bavili tanečkem redaktora Filipa Červinky. Dvacítka hladce postoupila do finále mistrovství světa juniorů, když porazila Ameriku 8-1 a v neděli se střetne s domácí Kanadou o zlaté medaile. Samozřejmě byl to těžký zápas, je to semifinále. Když jsme věděli, že jsme Ameriku porazili ve skupině, tak jsme věděli, že to bude těžký zápas a s tím jsme do toho zápasu šli a nakonec teda se nám to podařilo otočit a už jsme pak jak to diktovali to tempo toho zápasu a myslím si, že jsme to měli ve svých rukou. U kamery máme ultraparádního trenéra reprezentační dvacítky, která právě postoupila do finále nad USA. Honzo, pojďte k nám, prosím. Vítězství se rodilo celkem lehce, ale na začátku jste brzy inkasovali. Nezatrnulo vám trošku? Nezatrnulo, ale my jsme si řekli, že do toho vstoupíme od začátku, do toho zápasu, aby jsme nic nepocenili, aby jsme zachytili nějaký nápor Američanů, který jsme čekali. A to se nám úplně nepovedlo, ale podařilo se nám velmi rychle otočit ten výsledek a už při rozdílu 2-3 gólů už to bylo veselější. Teď vás čeká Kanada, s ní jste prohráli v základní části 3-2. Bude to asi určitě náročný duel, že? Neřeš to. Dobře, díky moc, kouči. Jsi nejlepší. Odebírejte náš YouTube kanál Hokejbal TV.